Ahoj mazlíčkáři, v dnešním videu uvidíte opět Bedžího a tady Donata. Bedži už je teďka v přepravce, jelikož pojedeme babice na zahradu. Já jsem se totiž rozhodla, že je čas konečně využít toho, že se fakt letos hrozně brzo udělalo hezky. Jako minulý měsíc prostě bylo tady u nás minus 20, ledový království, sníh a najednou je tady 25 stupňů. Vezmu teda močeta dneska na zahradu, máme tam na ně takovou speciální ohrádku, to ještě uvidíte. Chci tam vzít jednak, protože už jen teďka asi 3 dny trhám trávu venku, tady máme před barákem krásný jetel a pampelišky. No, ale bohužel se stalo to, že trávník pochopitelně posekali, takže jim teďka nemám co nosit. Takže je vezmu na zahradu, děda tam má taky krásný mlíčí, takže je dáme pěkně na trávu. A taky i protože Bedží a vlastně i Deuna teďka jsou takový docela oba dva koblihové, takže chci, aby se trošku proběhly, aby furt nesmrděli tady doma. Takže jdeme tady do Donata už taky do přepravky a pojedeme na zahradu. Takže mlčete máme naložený. Bezpečnost především. Vy jste nějaký vykulený z toho. Tak se ani nehnou. No nic, tak jedem. Jo. No, takže tady jsem se snažila najít ohrádku, kterou jsem bohužel nenašla. Je tady asi tak miliarda jiných věcí, ale ohrádku jsem prostě nenašla. Někde tady bude možná zahrbaná, fakt netuším kde, takže jsme asi bez ohrádky, ale tak to nevadí, takže to vypadá, že kluky pustíme na volno. Thank you.
jsme se naložili do auta, kluci dostali ještě pampeličku na cestu a už jdeme domů, jelikož já musím se večer do práce, takže jsme tu nebyli moc dlouho. Ale to nevadí, aspoň jsme se proběhli a byli chvilku na sluníčku, za což jsem ráda. Očividně se jim na trávě líbilo, takže jsem asi budu brát častěji. Takže to už je ode mě dneska všechno, mějte se fajn a ahoj!